Se jmenuji Martin Kožíšek, rizikovému chování se věnuju zhruba 20 let a v současné době vedu Národní Safer Internet Centrum jako národní koordinátor online bezpečnosti dětí v České republice. Těch rizik na internetu je celá řada a pro každého určitě platí nějaká jiná rada nebo jiné riziko. Zatímco ty menší děti, když si vezmou tablet do ruky, tak určitě na ně nebude útočit predátor. Zatímco dospívající děti, které používají sociální sítě, tak toho predátora už potkat mohou. A já vždycky říkám, že internet jako takový je bezpečný, nebezpeční jsou na něm jenom lidé. Takže ve chvíli, kdy dítě začne samokomunikovat, vytvářet si profily na sociálních sítích, tak musí počítat s tím, že v tom online prostoru je někdo, kdo mi bude chtít napsat, kdo mi bude nadávat, kdo mi bude chtít ublížit, nebo po mně bude chtít třeba nahé fotky. Takže to největší riziko jsou lidé a jsou to hlavně lidé na různých seznamkách nebo sociálních sítích. Tou nejčastější chybou, kterou děti nevědomky dělají, to, že jsou důvěřivé, protože ve chvíli, kdy vstoupí do toho online prostoru, tak si chtějí povídat, nacházet nová přátelství a to sebou nese celou řadu různých rizik. A ve chvíli, kdy na dítě zaútočí opravdu zkušený kyberdůmer, predátor, který to dělá opravdu dlouhodobě, neustále se vyvíjí, tak to dítě nemá absolutně žádnou šanci poznat, že je něco špatně, že naproti němu nesedí dospělý člověk, že nepoužívá různé metody zrcadlení, protože on je na to dítě skutečně připravený. Já s oblibou říkám, že rodiče jsou občas horší než děti a možná ještě horší než rodiče jsou seniori. Protože tou nejčastější chybou, kterou rodiče mohou udělat, je to, že děti úplně odstřihnou od technologií. Že si s dětmi nepovídají o tom, co bylo nejenom ve škole, ale i na internetu. Protože dítě, které má problém, tak by ho určitě chtělo řešit s rodiči, ale bohužel jedna statistika říká, že v případě, kdyby byl na internetu nějaký problém a dítě bylo pod nějakým atakem, útokem nějakého predátora, tak se na rodiče obrátí jenom 2% dětí.